Takže děkuji. Děkuji učivě, dobrý večer. Děkuji učivě, dobrý večer. Poslouchejte, co se stalo, takový slavný fotbalista z Realu Madrid. Mám jeho jméno říkat radši nebudu, on už je trošku starší, tak tam nehraje v tom Realu Madrid, ale je to hvězda, celebrita, bohatý pán. A on hraje někde jinde, ale našel si přítelkyni a měli spolu dítě, no tak takový hezký romantický příběh. Má to takový drobný zádrhel, že ta jeho přítelkyně je velká influencerka, velmi aktivní na sociálních sítích, takže když se jim narodilo to miminko, no tak to bylo fotek a přáníček a hudba a video a dudlík a puti, tuti, nuti. No a on šťastný, tak já on byl tak dojatý a pohnutý, a protože hraje trošku někde jinde, než bydlí a žije ta partnerka, influencerka, tak na výraz té lásky a z toho štěstí si vytetoval jméno toho, té dcerky, na celou ruku. Krásný gesto. Taky všude fotky dali, jak toto. No ale ta partnerka, influencerka, nechala udělat testy DNA a veřejně sdělila, že to dítě není jeho. Umíte si to představit? To máte tady, denně to vidíte. Proč? No, protože to vyvolá ohromnou pozornost. A to vyměnila za to všechno. Takže žijete-li s influencerem nebo s influencerkou, dejte si bacha. Je tady pan Odvárka, je v plné síle, dobrý den. Rád vás vidím. No prosím, když dílerovi z Předovska došel pervitin, prodával sůl. No ona ta sůl vypadá podobně jako pervitin, ale to jsem se tam dočetl v tom článku, že on už předtím ho jednou chytli, dostal podmínku, tomu nedalo, tak prodával dál, až všechno vyprodal, tak prodával sůl. V Německu nabízeli zase pizzu s kokainem, jedna z nejoblíbenějších, uvedla policie. Tam píšou, že to všichni věděli, že to je pizza číslo 40. Takže si všichni dávali 40, no a když to policie objevila tuhle pizzu, tak pak objevila celý kanál, který zásoboval tím kokainem tyhle ty pizzerie nebo tuhle pizzerii. Většina žen vítá, když jejich muži hrají ve volném čase videohry nebo koukají na fotbal, protože pak mají více času na úklid a vaření, tvrdí nová studie. To je fake news. Klasická fake news. Já nechci nic jiného, než dopřát více času na úklid a vaření. Nemyslím si, že to takhle je. Řekyně zakládala požáry, aby mohla flirtovat s hasiči. Tak to už je hodně vážný. Tak, to by bylo všechno. A nyní dovolte, dámy a pánové, abych v dokonalé úctě pozval naše první hosty, kterým je paní Iva Janžurová a Teodora Remundová. Dovolte mi, dámy, abych v rámci přivítání vám ještě přidal jo. Malou kytičku na uvítanou oběma dámám. Já vám ji takhle předám, ale aby vám neuhynuli, tak po chvilce potěšení je můžu dát zase do vody. Až se trošku pokocháte, tak bych je dal do vody, jak řeknete. Ukáž, ty máš lepší. A my jsme vám taky přinesli k vašemu pokochání tadyhle tento nádherný šperk. Jo, kdybyste krásný. Si ho přidělal. To je krásný. Jako, jako placku, jo? Jako je slušivý fakt. Propagační. Janžurka se to jmenuje. To je dobrý. No tak podívejte, hodnotu to získalo tím, že jsem to dostal od vás. To je krásný. To děkuju moc. Měli bychom taky říct, že proto jste přišli obě, že Teodora vaše paní dcera, točila o vás dokument, paní Janžurová, což já sám myslím, že to je velmi delikátní pro obě strany.
Já jsem totiž kdysi dělal se svým otcem dokumentaci faktografické v koncentráku, ale ono s rodinným příslušníkem je to delikátní, ne? Nebo není? No, delikátní je hezký slovo, ale mě by bývalo nenapadlo. Je to něco nezvyklýho. Nezvyklýho. Já když s tím Teodorka na mě přišla, já pořád vidím tu scénu ve svém pokojičku, jak, kde ona stojí, kde já sedím, a jak mi to oznamuje, to byl pro mě takovej, když řeknu šok, tak to taky není přesný. Ona to byla směs závazek. Strachu a radosti. Jo, je to delikátní. Jednak ta příbuznost a jednak to, že ona hlavně se bude vydávat v šanc jako moje dítě. A teď, když se něco nepovede třeba i mou vinou, budu prkená, dřevěná, bez soucitu, kdo ví co všecko, tak to bude jako nejen její neúspěch, ale můj taky, jo. Najednou jsem se bála, že to je riziko, že to je riziko. My tady z toho máme krátkou ukázku, tak se podíváme jako z upoutávky. Máme takový kousek jenom, prosím. Co to je za korespondenci tohle? No to jako opravdu... To je hustá korespondence. Bych o tom nerada mluvila. To je dej mu přes dívku. Třeba intelektuál. Tak tohle jsou milostní dopisy tvoje. Co? No tak byl to teoretik, vlastně divadelní. Byl tak jako literárně zdatný, takže ty dopisy jsou pěkný. To mě na tom těšilo je schovávat. No. A můžu se zeptat, to je napsaný jako v tom sešitě, to je psaný rovnou do toho sešitu? Jako, ne, to já jsem si tam dávala, bylo to na těchto papírech. Ale pro mě právě překvapuje, že to bylo takhle no. Jako na těch papírech už jako připravený, aby to přišlo do sešitu. No a člověka napadne, možná byste se k tomu nikdy nedostali, kdyby se to netočilo, ne? K čemu myslíte? No takovýhle probírce třeba těch dopisů. Těch dopisů, no. Ano, protože všichni jsme tak soustředění sami na sebe, jako jedna každá z těch tří. No vy jste dům plný Jan Žurek, že jo? Přesně tak. No tak, ale my jsme taky, samozřejmě, my se jmenujeme Remundový a to je dost výrazný postižení celoživotní. Takže to taky jako není jenom teda to jedno postižení, ten Jan Žurovic, kořen, ale je pravda, že jak jsme jsou sebestřední, všechny tři zřejmě do nějaké míry, tak bychom se k tomu možná ani nedostali, no. No. Takže to bylo vlastně, takže je to nějakým způsobem unikátní. No. A zásluha její, protože ona vynesla ze sklepa krabice s mými dopisy. Aha. Já jsem jí pak dokonce neprozřetelně dala i tenhle ten sešit, o kterým tady bylo hráno zrovna. A protože teď jsem zírala na to, jak říct, najednou se to má zveřejnit. Ale já chci říct, že totiž k tomu, že Iluška hodně věcí jako si schovává, schraňuje, takže ano. Má hodně předmětů, hodně těch pamětihodností. Už bych v životě se k ním nedostala. Ano, já vím, ale jsou součástí té intimity osobní, že? Ano, ano. No a došlo k momentu, kdy jste řekla tohle, ne? Tam byl jediný zádrhel nad jedním dopisem. Ne, tenhle ten, co jste pouštěl, ale jiný ten, dopis. Jiný dopis, který byl takový plný stížnost, nebo plný bolesti z rozchodu. Aha. Od jednoho muže, ke kterému jsem se potom ale vrátila. Splodila jsem s ním tady tuhletu a tam tu druhou. To je šťastný, romantický příběh. Ale on v té chvíli, kdy já jsem najednou začala takzvaně zahýbat, promiň. Promiň. Tak se cítil hrozně poškozený, nešťastný, zoufalej a napsal mi takový dopis dramatický. No, odešla od něj. Je v tom filmu taky, myslím, že je to tam, že jo? No, jak, ano. Jakože se mu vrazí. No, to neříkej, to si ty diváci musíte, musí... Je, na to se musíte jít podívat. Protože to je hrozně zajímavý moment, kdy je paní Jančurová trošku jemně, taková jako neúplně, no, musím... právě v tom vytočená malinko, no, no říct. A musím, to jí těšilo, ona prostě je zájem dokumentaristy dostat tu osobu
do nějakého trapasu nebo do... Ale ne, se... to není pravda, ale jako ten film musí být složený, musí být trošku živej, že jo. Ale já si myslím, že jsem na Jivušku tam jako nejlaskavá. Můj hlavní motiv toho byl, že jsem chtěla zprostředkovat tu její laskavost vlastně, ale bez toho... Bez toho velikářství, protože to ona v sobě ani nemá, jako, takže já nevím, jestli mě rozumíte, co já chci vyjádřit. No. No tak myslím si, že rozumím, ale já jsem ještě přemýšlel o tom, vy máte vlastně kuriózní i to, že bydlíte vlastně v jednom domě paní Iva dole, že jo, vy v prvním patře, sestra v dalším patře, to je trošku Čechov takovej. Ne? Tak jsem si říkal, když ale oni se musí znát jak málo kdo. Nemáme pušku v domě, naštěstí. No ale ne, ale většina rodin se počase rozdělí, že ty dcery se někam dají, synové to odejdou, nebo já nevím co. Ale vy tím, jak jste v tom jednom domě, vy se musíte znát líp než kdo jiný. K tomu domu chci říct, když se Tedinka jednou odpoutala, možná, že si na to vzpomene, a bydlela s Alicí Nelis někde v nějakém podnájmu, chodila uklízet, aby si vydělala na činži. Ano. Já jsem byla dost jako nešťastná a ona se pak seznámila se svým nynějším stále partnerem. A je v publiku tady dneska. Mají spolu tři syny, jeden je tady, myslím někde. Tondo? Tady je. Tady je. No, tak když se s ním seznámila, tak se mi vrátila do domu. Uh-huh. A... já jsem od té chvíle začala být strašně opatrná. To už tam bydlela Sabinka s Adamem, teď nevím, jak to časově je to jedno. Já jsem byla na ty zeďáky takzvaně strašně opatrná, abych se nestala tou tchyní, kvůli který utíkají ty... Jo, to máte. Ale Sláveček Remunda, můj tatínek, byl ještě lepší. Jako on je ještě víc... Ty jsi dost trvala na určitých věcech, jak mají být na zahradě a tohle, to se ještě... No jenom jednou kvůli tomu žebříku, co dal. Měla ještě takovou obsesi na to udržovat to přesně v tom řádu. Ten řád, jako, a to už teď nemá, protože už to není schopná... zadržovat takhle, ale tehdy Sláveček Remunda působil jako takovej jako terapeut, jako rodinný terapeut vlastně a hezky se s nima... On byl známý jako cholerik a vzteklý muž v divadle. Měl takovou pověst dost nekalou, ale v jádru to byl úžasný. Úžasně dobrý člověk, který, když jsem zavolala, odtáhli mi autopálnici z toho neděli, já tam dojedu. A na druhou stranu, vy jste přece dělali i divadlo jako rodina, se pamatuju, že pan Remunda to řídil vlastně a organizoval, hráli jste všichni a jezdili na zájezdy, hráli na Zábradlí, já nevím kde všude. Takže v tom vašem případě ten rodinný život, to bylo poměrně neobvyklý, jaksi v té intenzitě té rodiny nebo toho soužití. No tak... To bylo taky tmelící, no. I když děti si, holčičky si rády vzpomínaly, rády, s kým mluvím spisovně, rády vzpomínaly, jak jsme se Stávkem celou cestu hádali, kdo udělal co špatně. Jo, no to patří k tomu. Jsme současně psali nějakou novou hru a teď jsme se hádali o to, jak to má být, jak to nemá být. Takže tyhle ty diskuze, oni si velice zažili. Zase moc si s náma nezahráli. Teodorka potom byla na Zábradlí, tam ji nalákal Petr Lébl, už ji učil na FAMU, tak ji tam na 3 roky vlastně zdržel od studia. Ale myslím, že ona to zvládá velmi dobře a je skoro škoda, že nehraje, protože... A ona hrála dost. Ona má komický talent, si představte. A proč Teodoro nehraje to už? No, tak já jsem... Nevím, já nejsem moc koncepční osoba, takže třeba ještě se k tomu nějak vrátím, jako nevím. Ještě, no ale herectví, jako... to nemusí být člověk koncepční osoba. No tak musíte tomu uvěřit, že to chcete dělat. No to jo, no. A to není věc koncepce, to je rozhodnutí. No. Paní Ivo, s dovolením, když jste to pak viděla, hotový, sestříhaný, tak jaký jste měla pocit? No, to nebude asi výstavní tvrzení. Já totiž jsem odolala všem pozvánkám do střižny. Ne, žádný nebyly. No, to si zapomněla, ale říkala si, teď se přijď podívat.
Ona měla velmi, velmi pracovně hezký vztah s tím panem Stříhačem. Jakubem Hejnou. Jakubem Hejnou. Který je hrozně důležitý pro tu výslednou. No. A tak se tím chtěla pochlubit, jak tam pracujou. Protože dneska už je taky taková moda, že ten režisér hodí tomu Stříhačovi ten materiál a vůbec se o to nezajímá. To je děsný teda pro mě představa. Ale já jsem teda nebyla ve Střižně, to je první. Pak mě konečně, nevím, jestli to bylo z mý zvědavosti nebo z její iniciativy, pozvala na projekci. To bylo proto, že jsme chtěli ti to ukázat, než to uvidíš ve Varech, no. Kde to bylo na filmovém festivalu. A teď si představte, Honzíčku, že já jsem tam seděla. Reagovala, smála se, pak říkala, já jsem dvakrát plakala, pak řekla, a tam neměla jsi tam dávat tenhle ten záběr, tam mi přijde, že to hraju špatně, to byla nějaká ukázka z divadelní hry, takže měla jako velice konkrétní jako k tomu poznámky, ale v zásadě to přijala, tak já jsem říkala, dobrý, nemáš s tím problém žádný, ani s tím dopisem, který byl takový jako problematický, a ona mě dokonce potom natáčení říkala, že si to použiju, takže už se mnou do smrti nepromluví. Takovýhle tam byly silný jako věty, a my jsme to pak viděli, jak je to natočený, a přišlo nám to, že to není jako nějaký jako špatný, takže jsme to použili. Tak jsem čekala, trnula, nic, dobrý, takže spokojená byla, no. Já bych si to poslechl od paní maminky. Já jsem jí to chtěla nechat, protože uplynulo, já nevím, kolik, 3 neděle. A já jí říkám, a kdy mi to ukážeš, ten dokument? Mně se to úplně vygumovalo. Jo? Ale úplně, my jsme se střetli, no hádka to nebyla. Ale já jsem tvrdila, že jsem to neviděla, a to já měla samozřejmě jasnozřejmější vzpomínku. Já jsem měla tuhle, jak jsem vám to popsala, to jsem nelhala. Jako no. Jako jsem to a tak jsem byla nakonec, jsem si vzpomněla, že jsme šli do toho kina po schodech. Musela jsem pak připustit, to už je ta výhoda toho mýho krásného věku. No, člověk je takovým rozrušení něco, asi taky, ano, že jo. Vy sledujete něco úplně méně podstatného než ten dokument. Ano. Chytíte se vždycky, zdržíte se na něčem. Pak, no, já to v podstatě poctivě uviděla až při 5. projekci v Žirovnici, v mém rodném městě. Bratislavě, ne ještě? No, jako v Žirovnici byl pro mě ten zážitek z toho filmu ucelený, měla jsem z toho už ten hezký zážitek. Najednou jsem tam byla taky taková báječná v Sokolovně, kam já jsem chodila cvičit jako malá sokolka, tak z toho krásně udržovaná dneska budova nádherná, nádherný publikum, báječný pan starosta, pohostinství, úžasný. Ale krásná projekce, tak tam jsem si to teprve pěkně užila. Pak jsme ještě byli v Bratislavě. Pak jsme dělali tisíce rozhovorů a musím říct, že mě to hodně vyčerpalo, ale... No to chápu. Musela jsem to dělat, to zase mě tady dcera... No ale byla jste jednou spokojená třeba v té Žírovnici, tak to mělo smysl. Ano. No? Jo, tak ne, já si myslím, že je hrozně těžký pro člověka se vyrovnat s tím sebeobrazem a že se různě pozoruje, jako jestli mu to, jako ženy obzvlášť, jako jestli jim to sluší, nebo jak vypadají, jako že než sledujou, co? No, já vypadám hodně špatně. Ona mi třeba říkala, já tam nemám vidět zuby spodní, jako najednou přišla s tímhletím postřehem. No, to byl nějaký záběr z podhledu nebo něco. No, ale ono to vypadalo, že mi tady chybí dva zuby. A mám. Vidíte, můžete to potvrdit. Ne, máte všechny vidět. Máte všechny a dvakrát, to vidím, ale... Mě zajímá ten začátek, protože jste nemohli tušit, že to je důležitý v mém životě. Protože já, když jsem hrál poprvé v životě v divadle, když mě bylo 13 let, tak jsem hrál syna vaší paní mamince. Velmi neposlušného chlapce Nonouška. A vaše maminka byla moje první herecká maminka v mém životě. To jste tam dokumentu neměli, protože jste to dělali lajdácky. No.
ale my jsme tam neměli vlastně, to byla ta věc té metody, že my jsme vyloučili vlastně většinu těch lidí, kteří mají s Ivuškou tu zkušenost jako i hereckých partnerů. My jsme třeba i natočili některé a nakonec v tom dokumentu nejsou, protože jsme zjistili, že to je nějaká jiná cesta, kterou ten dokument nejde. A já o tom nepochybuji, já o tom chci udělat sám dokument. O tom, jak jste hrál toho syna. Ne, to se bude jmenovat já a Jan Žurka. No. Iva Janžurová, Teodora Remundová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Liška. Milý kolega Pavel Liška, herec, ale on není už jenom herec, on je teď vlastně taky cestovatel, v podstatě se dá říct. No vy už to děláte skoro jako profesionálně. No tak dělám to, co mě baví, jako, no. Tak mě baví i divadlo. Já vím divadlo, ale to i na motorkách pak jezdíte všude možně na po motorkách. Americe. No na motorce mě taky baví jezdit a cestovat mě taky baví, no. Tak jsem to prostě spojil. Spojil, no já vím a já to obdivuju. A nejvíc obdivuju tu poslední cestu, co jste dělal teď, teda jestli byla poslední, a to je ta nová Papua, nebo co, že jo? Papua Nová Guinea. Papua Nová Guinea. Tam totiž jako, jak všichni víme, tam byl poměrně rozšířený kanibalismus. Byl, už to nedělají. No hele, starýho psa novým kouskům nenaučíš. Občas si někoho daj někde bokem. No to ale jo, to no. někde na odlehlých místech. Majdou, kde je Jarda, hele, oni tady nebyl. Ne, to je taková moje laická představa, no. Ne, oni se za to už stydí, oni o tom neradí mluví, protože my jsme natáčeli, tak jsme chtěli, tohle to je jako, že jo, téma vděčný, tak jsme to všude, jak jsme se ním přiblížili a získali jsme si nějakou důvěru jejich, tak jsme se hnedka opatrně na to ptali a oni nám řekli tak, že už bude brzo večeře. A tak jsme řekli, ale jako nemysleli jakoby tohle z toho, že jo? Já jsem, už nemluv, budeme jíst. Nebo řekli, že nám ukážou vesnici, nebo prostě, ale a kanibalismus ještě, my to víme, a ještě jsme se tvářili, jakoby, že to není problém, jako jo. No, že vám to nevadí. Abych jim dal najevo, aby se neostýchali o tom mluvit, ale oni o tom fakt neradí mluví, no. Čijte, Pavle, měli bychom na začátku ještě říct důležitou věc, co to bylo za expedici a co jste ho tam tuď přivezli, my tady z toho máme taky ukázku, že jo. Vy jste tam natočili celou tu cestu, tady ano, máme takovou krátkou poutávku. Podívej na můj prsteníček, co mám z toho jejich zdravení. Ta levačka, to se nezdraví. Tohle je pravačka. Tam jsem zase slyšel ty hlasy. Chceš kopyto? Ne, dej nejba. Co to meleš? Ale nano! Fakt nevím, že jsem mi něco mluvil. Ještě jsem ti to říkal, co to meleš. Which means get me wrong. No já si myslím, že si vymýšlím. Tak jo, dobře, vole. On se s ním normálně povídá. Jste čekali, že to bude tak silný. Já už myslel, že mi hrabe. Stingl mi sdělil, že by si přál, abych tam zůstal. No, o to víc to obdivuju, když to vidím. Je to krásný a já se přitom raduju, že jsem nejel s váma. Ne, protože to opravdu, to člověk musí mít určitou kuráž na to. Vy jste sice předtím byli 3 měsíce, nebo jak dlouho v té Americe střední, nebo kde? Ve střední Americe. No a tohle jste si vyrazili na 2 měsíce, nebo na jak dlouho? No, na 2 měsíce, protože jednak už tak dlouho spolu nevydržíme, to už jsme si vyzkoušeli, a druhá, no tak taky, že jo, máme ty děti, rodiny a...
No, tak to nejde zas tak dlouho. No. No ne, ale tak vy jste přiletěli, nechali jste si dopravit motorky. No. Teď si sednete na ty motorky teda. No nesedneme, protože tam jako, že jo, tam funguje korupce, takže nám je nechtěli dát. Pak ještě kufr se nám ztratil. Takže jste si koupili znovu všechno, co jste si přivezli teda? Ne, tam nic nemají, takový ty motorky. No, zaplatili jste, aby vám to dali, no, to, co bylo vaše. Nejdřív chtěli 600 kino. Jakoby úplatek, on zaříkal, že jim to nedáme, já říkám, počkej, tak jim to dáme, a tak jsme řekli, že to dáme, a pak to 600 kino, to je jako krát jako 6, jo, takže to je nějaký pár. No a oni viděli, že jsme jim to řekli. To se jmenuje kino tam. Kino, no tam mají peníze kina. A když zjistili, že jim to dáváme, tak to pak zvyšovali a skončili jsme na nějakých, kolika tisících dolarech, jako nevím, myslím, no stálo to asi, no čtvrt milionu úplatek jenom. Na naše. Jako za to, že vám dají ty vaše věci? Jo. No tak dobře, tak jste si vykoupili ty svoje věci, motorky. No ale taky v tom měl prsty tady, jako v tom mělo prsty to, že jak jsme tam přiletěli, a tohle to, proto to tady máme, jako jo. No. Děli se nám tam prostě divné věci a já jsem říkal, ty týden jsme tam trčeli na tom hotelu, jo, než jsme se dostali jako k tomu Vojtěchovi na tu stanici biologickou. A já říkám, hoši, vzpomněl jsem si, že mám tady prostě pana Stingla, protože my jsme tam zároveň hráli divadlo. Jo, já jsem koukal, Loutkový, že jo. No. A hráli jsme právě Loutkový divadlo o životě pana Stingla, což byl takový náš duchovní rádce a guru na těch našich cestách, už na té střední Americe. A s ním jsme plánovali i tu Papuu Novou Guineu, jako protože pro něj to bylo prostě, jako pro něj bylo nejvíc Papua Nová Guinea. Když jsme se ho ptali, kam on by se ještě naposledy podíval, kdyby mohl, pan Boušek byl se nemocný, tak on prostě se rozhářil, říkal Papua Nová Guinea. Jenže nám umřel před tím naším odletem a tak my jsme ho tam vzali sebou, jo, a tady ho máme a hráli jsme tam jim to divadýlko o tom panu Stinglovi, jak on procestoval celý svět a jak skončil na té Papua Nové Guineji a jak tam se mu líbilo nejvíc, jako jo, a tady ho máme. A já jsem na něj zapomněl, nám se ztratil kufr, kde jsme měli rekvizity ještě na letišti, motorky nám nechtěli dát. Jsi z té cesty úplně vynervovaný ještě tady. No prostě, úplně se mi to vrací, jo, my jsme tam byli 10 dnů a já jsem pak, a všechno se nám jakoby hatilo, jak to mám říct slušně, jo, a já jsem pak říkal, ty hoši, teď já mám tady z toho Stingla zavřený, on tam nemá vzduch, já jsem ho normálně, takhle jsem ho vyndal, jo, toho pana Stingla. A normálně do hodiny přišel mail od nich, že nám dají motorky, ať si pro ně dojedeme. Našel se kufr. Čili máte pocit, že tam došlo k nějakému spojení pana Stingla? No jasně. Pak se to opakovalo, ty věci, jako tam. Tam jako ta černá a bílá magie na tom ostrově je jako hodně silná. A my jsme měli s klukama... silná, jak se to projeví například? No to se projevuje tak, že se tam praktikuje a že do určitý míry se tam ty věci dějou. A no, mají z toho velký respekt i ti... Místní. No místní, to je samozřejmý, ale i ti třeba vědci, respektovaní lidi, kteří tam, jako tam zkoumají třeba, co tam zkoumají, protože tam je největší, že jo, ta biologická pestrost, jako příroda, jazyková pestrost, etnika. Tam jsou ty kmeny, a že jo. Všichni tyhle věci, po těch zkušenostech, co tam zažili, k tomu přistupují s respektem, jako jo. No a to bylo spojené právě s tím najednou a děli se tam... Takže kdykoliv byl problém, tak jste vytáhl pana Stingla? Ne, pak jsem ho už... já jsem ho nechal už vytaženýho. Jo. To je důležitá věc, protože kdybych tam třeba jel, tak půjčil byste mě? Jo, mám půjčit. Pana Stingla? Jo. Ne, kdybych tam jel, jakože bych si ho vzal sebou. No... Půjčte mi ho, můžu se podívat jenom? Půjčte, protože jo. Já už bych na letišti dělal pozor. Jsme tady ze Stingla. No ale vy jste jak kluci, jako vy jste jak ty kluci, jako to, protože ty my jezdíme jako těch a oni jsou úplně ti dva, já jim říkám šulini, jo, protože... protože oni se chovají úplně stejně jako vy, jako ne, já. Že byste byl šulin, jako. Tak to nemyslím, jako jo, ale oni dělají... Ale částečně jsem šulin, jako. Teď jste se tak zachoval, no. No, no.
protože jste znevážil vlastně jakoby tu věc, ale i... Já ji neznevážil, já jsem vám řekl. Jo, ale dělal jsi si to z toho trošku srandu jako no trošku, jo, abych no. se z toho nezbláznil. No, no, no. No, protože představa, že tam jdu takhle s loutkou, tak to, kdybych to bral úplně vážně, tak můžu mít nějakou poruchu z toho. Než to, když si to trochu odlehčím, tak si řeknu, je to sranda, ale třeba to funguje. No, jenže kluci si taky dělali srandy, pak když se nám něco stalo, tak říkali, že to je náhoda, a pak když se staly náhody, které už nešly vysvětlit, tak mlčeli jako. Jo. Jo. A bylo po srandě. A bylo po srandě, jako no, ale... A co se vám ještě stalo? No, my jsme si řekli, že o těch věcech nechceme jakoby mluvit předtím, než to bude v tom... Než to bude v tom, protože pak si divák udělá jako, že jo, sám názor, ano. Co vlastně je náhoda a co náhoda není. Tam to jako, zmíněný je. Jasně, a my to totiž, my máme některé ty věci zaznamenané, protože my jsme furt natáčeli, my jsme točili dokument, jo, takže jsme furt točili, takže máme zaznamenané ty věci, no tam... A vy jste navštívili nějaký kmen přímo, jako? Jo, my jsme se chtěli dostat do těch odlehlých míst a chtěli jsme, aby jsme zažili nějaký... A vy jste tam jeli jako sami nebo s nějakým doprovodem? My jsme chtěli navázat s nima kontakt, my jsme totiž, protože pro nás bylo důležité, aby jsme zaznamenali, protože to je jedna z posledních divokých míst na světě, ano. Na té planetě, a my jsme chtěli vidět, jak žijou a přiblížit se nějakým. My jsme nechtěli tu země jako projet a jenom natočit, co uvidíme. My jsme chtěli s nima večeřet, pobejt, jako spát, no. Vidět, jak žijou, aby se nám otevřeli. Spát jste chtěli s nima? No, u nich jako... U nich, jo. A nějakou slečnu jste tam poznal nebo někoho? No, pan Stingl nám... To teď malinko vysypalo, ale já jsem se ptal, jestli nějakou slečnu jste tam poznal. Jako tak poznali jsme tam jakoby ty domorodce. No domorodce, no tak to je jasný. A jak to myslíte, jako takhle jakoby, hele, to je jako o život. Jako. To už... Jak to myslíte? Já se ptám, tak je to vždycky samozřejmě poznání. Pan Stingl, který byl velký milovník žen a tak nám říkal, jako budete tam pánové dlouho, kdyby to na vás cokoliv přišlo, tak nikdy se o nic nepokoušejte, jako v těch kmenech těch... To určitě odjďte do velkého města, jako jo, ale v těch vesnicích to vás podříznou, jako jo. Ano. A jo, to je... To je Zuzka. Ne. To byl takový zvláštní okamžik, to bylo právě v té Goroce na tom festivalu a oni tam prostě... No tady jste vy, ne? Jo, to jsem já. A já si selfiečka nedělám, na to nemám rád, jo. No tohle není selfiečko, nebo je? Jo? Je, to jsem fotil já a fotil jsem to proto, protože... To je hezky. My jsme tam čekali, až nám dali pokyn, že můžeme zahrát to divadlo, jo? Protože ano. tam ty kmeny nastupují jeden za druhým a to trvá celý dopoledne, jich tam, je to prostě nádhera. A já jsem se podíval a ona se na mě dívala a já jsem uhnul pohledem, jako jo, a úplně to vyrazilo dech. A tak jsem si říkal, tak jsem se podíval na ní znova a zase jsem uhnul pohledem a ona se na mě zase dívala. A pak jsem si říkal, tak teďka prostě jsem se na ní podívám a neuhnul pohledem. A když jsem se na ní podíval, ona se na mě nedívala už. Mně se to prouhejbal, no. Ale pak se podívala a já jsem neuhnul a uhnula ona tím pohledem. Byl hezký den. No, my jsme tam hrozně dlouho čekali, než nám dají ten pokyn, že můžeme zahrát. Jako to. Takže vy jste si mezi tím hráli uhejbanou takovou. No. A já jsem si pak řekl, jako, že pravděpodobně se už nikdy v životě neuvidíme, ale že na ní budu myslet jako celý život, jsem měl pocit. No minimálně celou cestu zpátky. A fakt jsem si na ní často vzpomněl, ne, na no. ní, jo. A vy jste s ní nějak komunikoval? No ano, pak jo, protože já jsem si pak řekl, já jsem nabral sílu, jo, protože jsem takový plachej. A řekl jsem si, že... Nabral od pana Stingla? No taky na ní jsem si vzpomněl, že to nenapadá. A no, vzpomněl jsem si na to, že vlastně... že já jsem věděl, že na ní budu myslet, ale za rok tam představa bude rozmazaná a za 5 let bude už z ní jenom pára třeba. Ano. Tak jsem si říkal, tak si to selfie udělám a šel jsem za ní a udělal jsem si s ní to selfie a jsme se představili, jmenovala se Ajka a byla z nějakého... A jak jste se představili? No já jsem jí řekl, že jsem Pavel. Ano, to si... To jsem si tak představil. A co na to řekla Ajka? Ona řekla Ajka. A vy jste usoudil, že to je její jméno?
Já. Třeba to bylo vítám tě. No, je to možný, je to možný, je to možný, jako jo. Ona taky třeba nevěděla, že to je jméno Paveliška. No, ale já jsem měl pocit, že víme, o čem mluvíme, protože víte to, ta energie, to nebylo jako obyčejné setkání, bylo to fakt jako výjimečný. A to prostě někdy člověk ví, že to není běžný, jako jo. A tohle nebylo běžný, jako jo. Ale prostě rozešli jsme se, že jo, každej... Nebo jako... A takhle, vy když jste si udělal to selfie, tak jste jí to ukázal? Ne, to jsem neukázal, to jsem netka schoval ten mobil. Já jsem byl rád, že jsem to vůbec, jako, že jsem to měl za sebou, že jsem to absolvoval, tohle a že jí mám do konce života, jako. No to chápu. No, protože to bylo fakt zvláštní, bylo to zvláštní. Někdy to prostě je běžný, to znáte, ne? A někdy to je zvláštní. No já takhle, Ajku nepoznal leta teda, no. Ale... No ale rozumím vám, rozumím vám. No. Paveliška! To si vemte, Pavle. To si vemte. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Komzák. Pan Komzák se věnuje vlastně prodej květin, ano. Ale kromě toho ještě Zemědělský muzeum na Letný, ano. Slepicím. Jste takový specialista na slepice? To bych asi nenazval specialistou, spíš je to takový moje životní hobby. Životní hobby. A oni to nejsou jenom slepice, oni jsou tak opeřenci všeobecně. Mám pro ně slabost. Jo, oni vám opraví mikrofon. Já rozbiju všechno, takže... Já ještě takhle jako si dovolím. Prosím. Podarovat. No jo, tak vy jste do těch kytek, no. Ježíš, jo, takhle. To jsem si neodpustil. No tak. Potěšit ikony našeho herectví. Pro mě. Pro vás to na to přijde. No, ne, dobrý, jste nedočkavé jenom zbytečně. Ne, já jsem jenom tady. Tak ta růžičku jednu a to nevadí. Ale... Vy jste ji zničil. No, a teďko jste vydal knížku Slepice do města i vesnice. Já jsem ještě nepředal, takže takhle nejdřív jako... Že jste mě zatím nepředal, ne, takže tak, je vaše zatím. Jako... Zatím je moje a... Aha, tady jako... jste dal dámám květiny a já si počkám na knížku. My se k ní dostaneme a pak ji dostanete. Dobře, dobře. Kdy mě ji chcete dát asi? Tak třeba teď. Dobře, děkuju vám moc krát. Není zač. Tam právě ještě, vy jste hrozně hra, Honzo. Vy tam máte takovou drobnosti knížce samozřejmě věnování. No to jste hodnej, děkuju pěkně. No já vám musím říct, no a dárkový poukaz na plato domácích vajec Eco Bio Ratio kvality. Ty bláho. Se musím zeptat doktora, jestli to můžu vůbec. No to ještě pokračujte. To není všechno na tom voucheru. Já mám pokračovat, vy jste přišel. Tam je to nejdůležitější, že jo? Aha, odběr možný kdykoliv, až se nám zase bude chtít snášet, teď nás to nebaví. Honzíkovi slepičky. Tak děkuju moc krát. Je podzim, takže přepeřujou, takže si betou oni se přepeřujou. Vy to takhle znáte do mrtě, je taková celozávodní dovolená, jako na podzim. Slepice všechny? Všechny slepice na podzim přepeřují. Kromě těch mladých, ty to ještě baví, jakoby. Já nemám moc rád slepice. Burmala. Tak to jsme oni... to netrefili úplně. Ne, to já vím, že oni za to neměli. Oni mi napadli kdysi v kurníku. Kurvě jedna. A co jste? Já. Kvočna. A vy jste se z toho neoklepal do teďka? Ne, ona myslela, přišel malej kohoutek asi nebo co a... prostě mě napadli, tak já si myslím, ale že vy jste ten typ, co našel s tím klacíčkem, jako ne, zkoušel jste určitě, na, jako co snese a vydrží. Přišel, přátel, to je jedno, nebudeme to tady teď rozmíchávat. Tak co jste jim ona jen tak samovolně jako... Co, nedělejte, že ona si jako je tak inteligentní, že podle chování by Kvočna řekla toho, nechte, chová se k vám dobře. Mně stačí, jak koukaj vždycky. Já si myslím, že to v praxi za chvíli uvidíme a tam si vyzkoušíte, že? No vy jste přinesli pičky, jo, a vy máte pro něj dětskou ohrádku.
No tak to je ohromný. Ona je jako nejvtipnější, že já jsem poprosil o trošku slámy, ale to v divadle úplně nemáte. To nemáme, no to málo který v divadle mají slámu. Tak jsem... ale... No počkejte, já jsem to vyřešil bravurně, protože samozřejmě slepice na sametu... A co jste přinesl za slepičky? Hedvábničky. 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 No, já je tam teda do té... S dovolením nadspu do té ohrady. Uvidíme, jak se budou chovat, jakoby, tak samozřejmě je to pro ně stres určitý. No, ale tak ona slepice se chová po každý nepředvídatelně, ne? Nedělejte, že jako řeknete pod sem hedvábničku a ona přijde? Ale tak to zkusíme, tak buď to nám takhle zdrhat nebudou, protože oni jsou nelítací. No, jsou nelítací? Jako z vlastní vůle nebo za stříhání? No ona, až uvidíte, jakoby to... O, neboj se. Ta vůbec neví, kde je. No. Ona se zorientuje. Já tyhle hedvábničky vypadají dost jinak, teď na to koukám. No vidíte, ona by lezla na druhou stranu. Já jenom takhle ještě dám trochu domova. Aby se cítili komfortně. Jo, jo. No a pak tady mám ještě takovej jeden malej prezent, že vy jste teda úplně hrnatý dárky, takže ještě jsem jich vzal víc. Proč myslíte, že to děláme? No chápu, chápu. Ale to nerozsypte, protože tam máte... Já vám to s dovolením vyndám, že vy byste to zničil. No, já jsem se legat... No tohle ne, já jsem první zahlí tohle a říkal jsem si, on se snad zbláznil, no, tam je zrní, že jo? Já jsem jako rád, že máte ty traumatické zážitky z toho dětství s těmi kočnama. No. Že teď si to můžete jako napravit, jako. Že bych si zasobal, třeba... ne, že je můžu nakrmit. Ale můžete to zkusit, já myslím, že jste třeba... mi to přines jako přes jestli vás nemou na... tak můžete si vylámat pár zubů na ty pšenici suchy, no, ale jako zkuste to třeba... si napravíte reputaci, jako. No, ale počkejte, tím ten vztah. Řekněte mi ještě, nápipy se říká, nebo to je ještě jednou? Říká se nápipy pořád? Můžete to zkusit, no. Jo, vypadá, že jsou dost zlenivělí, oni jsou asi dost nakrmený od vás, ne? Ale podívejte, jak se si dává, jo. A no dávají, tahle útočit. Zobe, tahle kouká, co to je, vidí to každý den a neví, co to je. Teď to chutnala. Teď ale dala... si dáj. Co by to asi bylo? Má to denně a ona neví. Zdravá výživa z rukou odborníka, tady vidíte výsledek. Má to denně a ona neví, no tady máš, to je poslední. No tak. No nádhera prostě. Večeře u Krauze, co si můžou víc přát i slepici. No to nemá cenu. Je nádherný pohled, jako páníček sedí v pornogaučíku. No, ale musíte mě ještě vysvětlit jednu věc. Já vám něco řeknu, já do dneška nevím přesně, jak je to uslepit s tím kohoutem. Já mám rád, že žve ráno kohout. Ano, ano, to je romantika. Teda nesmí žvát moc brzo, tak kolem devátý, oni žvou někdy brzo. To se mu jako blbě vysvětluje. No já vím, no. A oni některý žvou hrozně dlouze, že jo. Všechte tak jsou i speciální plemena, třeba kosovský kokrháč, ten se rozkokrhá a drží ten tón třeba 2 minuty. Tak no, to je přesně jako... Kosovský kokrháč, ano, jo. Ano, ano. Čili to je Albánec, jo. Asi je to no, možný, že tam má nějaký kubo. A jsou nějaký český kratší kohouti, jako tak už jsou ty standardní, který kokrhá. No, hradecký kokrhá jenom chvilku. No ne, a teďko mě to vysvětlete. Tak jako tu základní funkci chápu. On se stará o ty slepice, obstarává je po všech stránkách. Ano. A on je tak, jako má vést. On si je tak vodí, přesně vodí. Tak, jakoby. A jak, v čem spočívá to, že si je tak vodí? Kam jde on, tam jdou oni? No on většinou, ten kohout má tu funkci toho, takový toho hledače, průzkumníka, takže on jako prozkoumává ten terén, tam, kde je něco zajímavého, kde by se dalo něco sežrat, nebo je tam nějaký popeliště, nebo něco, co ty slepice mají rádi, tak on si je tam dovede, on jim to ukáže, no a pak tam na ně čumí. Holky on je tam dovede, on tam zůstane stát, oni za ním přijdou, ne? No on je to třeba hezký, že on najde nějakou dobrotu na té zahradě, nějakého červa nebo něco, prostě, co mají rádi, on zakouká, oni se seběhnou. Jo, on zakouká, jako hele, tady je červ a oni on přijdou. Oni si to dají, ale on jim to nesežere, oni jsou jako gentlemani ty kohouty. No a on pokud je tak... není debil, že jo, samozřejmě. No. A on je tak různě obšťastňuje, jsem si všim, jemu je jedno, jestli o to stojí tak nebo ne. Tak úplně různě, no. To rozhoduje on. To si rozhoduje on tam. To si rozhoduje on. On je občasně dost intenzivně. Intenzivně. A má to vliv na ty slepice nějaký? Jsou spokojenější. Je to praktický život. Jsou klidnější, jo. Čili... No, tak prostě slepice bez kohouta je protivná, že jo, a s kohoutem je taková... To jsem se chtěl zeptat, kdybych měl hejno a nebudu tam mít kohouta, tak jako jak se to bude projevovat, že jsou vzteklí nebo co? No oni jsou protivní pak sami na sebe a ve finále se může stát i to, že jedna ta slepice se jako rozhodne, že teda tak tady to teď povedu já. Jo, že bude takovým falešným kohoutem, a ona se zkohoutí normálně, ona se hormonálně změní, přestane snášet, naroste i větší hřeben a začne se to tam kočírovat. Opravdu? To se běžně děje. Tak oni jsou v tomhle velmi progresivní. Ano, ano, ano. Oni si to vyřeší. Ona se prostě přeuspůsobí a stane se kohoutem. Ano, ano.
to je neuvěřitelné. Ale není to běžný, stává není se to jakoby, ale není to úplně standardní. No a kdybych si chtěl pořídit hejnoslepis, kolik je ideální počet? Záleží na plemeni. No. Jsou plemena, které jsou. Ty normální takový, jak se jim říká těm českým, takovým těm běžným. Takový to, co mají všichni na dvorku. No. To jsou hybridní slepice. To jsou hybridní slepice? Proměrní slepice. To je hnusný název, ale hybridní. No, tak to jsou prostě několika liniový kříženci, který jsou ušlechtěný na snášku. Aha. To je vlastně takový ten úplně maximální výkon. A my chovatelé nemáme moc rádi. Čím jsou tyhle hedvábničky jiný než ty hybridy? To jsou krásný. Ten hybrid... No to říkáte vy, ale čím jsou jako jiný? Nevypadají nějak jako moc chytřejší než ty hybridy. Typický pro ně je to, že mají to hedvábný peří, že nemají klasický peří slepený, ale že mají takovýhle vlásky. Oni mají i jiný hlavičky takový. Oni mají chocholky. Chocholky, nemají takový ty... mají takový trošku náběh na ten kankán právě. A kolik chodí slepice spát nejradši? Jak která? Jako jsou i taky čůzy, který zalezou v 11 třeba. Jako taková se objeví čůza v hejnu, jo? Takový, no, že chcete zavřít kurník 9, ale ona vám tam v létě bude courat. Sotva ještě jako trošku šítí. Že by šel kohout okolo, že by byla venku. Ten už tam dávno dřepí a chrní. A jo. Kohout chodí první nebo poslední? Jak kerej. Mladší kohouti chodí později, starý si většinou. A můj soused, mladší chodí dřív, jo? No ten starý si říká, mám už splněno, jakoby. Jo. Oni už to tam dožerou za mě. Jo. A můj soused si kdysi koupil kohouta ve slevě v Kolíně, byl strašně spokojený. A když jsem ho za 3 dny potkal, říkal jsem, co kohout, on říkal, už jsme ho snědli. Říkal, že vždycky, když vešel do kurníku, že mulí do ksichtu. Tak to musel být velký sympatiák. No ale že ho napad jako. Jako ten kamarád, myslím. No ne, ale že může mě napadnout kohout takhle. No tak oni některý ksichty k tomu vybízejí úplně jako. No, u mě ne. Tady to dopadlo dobře, takže... Jako... Ne, u mě ne, oni si myslí, že já jsem super kohout. Ne, ale ne. Ten plemeník. No. Že byste jako byl vlastně v té první linii té hybridizace, že byste do toho vstoupili. Ale dobře, tak oni chodí různě spát, ale všiml jsem si, že vlastně před setměním. No. A vstávají? Brzo. No, no. Tam je to s rozbřeskem jako. S rozbřeskem. Mm. To už tam to vajíčko je. No, to většinou až potom, oni se potřebují ještě nejdřív nasnídat. Jo. Pak jdou teprve něco dělat. Pak jdou snášet, jo. Hmm. A teďko říkáte, že se přepeřujou, takže se nesnáší, a kdy začnou? Tyhle už jsou hotový třeba, ty už mají přepeřeno, ty jste na to vyprdli. A tyhle snášejí taky normální vejce? Oni snášejí málo, snášejí drobnější vajíčka a jsou to vlastně... No takhle, oni jsou... snášejí málo a malý, jo. Oni jsou vynikající matky. Jo, takže ona si nanese 15 vajec, pak si sedne do hnízda a chce mít kuřata. Takže neustále odkvokáváte a vysvětlujete jí to, že už tě kuřat měl letos jak dost. Jak odkvokáváte? No tak očina vlastně, když se rozhodne, že chce sedět, tak to je hormonální změna v tom těle. Ona začne jako pokvokávat jinak, zvýší se jí teplota, aby vlastně měla tu inkubační teplotu pro ty vejce a dřepne do toho hnízda a tam mi dá jasně najevo, dej mi vejce, já chci kuřata. Aha. Jo, a já tam pak u ní seděl a říkám, já ale ty kuřata nechci už, já už jich mám dost. A já potřebuju hemenek z broučku. Přesně. A jak často jíte drůbež? Skoro furt. No to věřím. Vy jste zvláštně vybalancovaný, že s tím nemáte problém? Ne, ne, to mi dělá. Že je chováte a... Já to beru jako přirozený, že mě to jakoby... A je pravda, že slepičí polívka je léčivá? Je, je. Je, jo. Mě zajímalo. Ale je tam rozdíl právě mezi tím kuřecím vývarem, s tím mladý slepice a právě s tím starý, která už má nazbíráno. Takže tam je prostě to, těch živin mnohem. Co má nazbíráno stará slepice? V těch svalech, jakoby, tak jsou tam ještě speciální látky, které tam to kuře nemá. Aha, takže vlastně lepší se starý slepice ta polívka? Určitě, určitě. Jo. A čím starší, tím lepší právě. Na tu léčivou sílu toho vývaru. Takže je dobrý si nechat nějaký slepice bokem na polívku. Určitě. Třeba 15-letá slepice, to je elixír života. Je jim horko. Co? Je jim horko. Je jim horko. Hmm, otvírají zobáčky. A nebo mám chtěl něco říct, ale asi to z něj nevíde, to kokrhání. Myslím spíš, že jim horko, ale díky moc. Bylo to pozoruhodný, dozvěděl jsem spoustu věcí. Malinko jste mě zlepšil vztah ke slepici. To jsem moc rád. Jan Komzák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na stanou, buď tady v divadle bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.